tepo. Bro. Kde spím? Jo, tohle je hezký, ale... To nejsou to moc velký postel. Honzo, rychle si to přehoď, jo? To snad ne! To snad ne, ale! Jo, prosím, to snad ne! To snad ne! Kolik ty rozdíl... Ty snad není možný! To snad není možný, Sandro, ale... Ukaz to, ty jsi... Ani sám není.